Takže, moji milí to milovníci přírody, houbaři a jiní ti z vás, kteří máte rádi videa z hub, já vás zdravím z dnešního videa. Já už jsem říkal někdy, možná přes 14 dny, že jsem na touto houbařskou sezónou zlomil hůl, ale protože se mi dostalo volna a je takový příjemný počasí, hezký vzduch, něco napršelo, no tak jsem si říkal, že bych si zkusil tadyhle udělat tysou. Můj oblíbený okruh tady, tysa rájec. No a hele, pojďme se podívat na prvního hříbka, hříbka smrkovýho. Tak nějak jako neočekávanýho, dá se říct. A dělejte na něj. Tadyhle krásný hříbek, půjdem do něj, ale bude asi hodně měkký. Ta noha je měkká, ale dělejte na něj. Němý úžas, hřib smrkový, Boletus edulis. Já se ho tak zkusím rozkrojit a uvidíme, jestli třeba aspoň by ten klobouk nebyl dobrý. Vzal jsem si takovou papírovou speciální tašku, alibisticky. Přece jenom, že jo, tak tašku můžu vyhodit prázdnou, když to s prázdným košíkem by se blbě odjídilo. Je to takový blbý pocit, no. Takže tento krásný hříbek smrkový, uvidíme, jak bude vypadat, ale to říkám, ta noha je jasná a uvidíme, jaký bude klobouk. No tak jo, takže první krásný tento hříbek. No, kdyby jakože nebyl poslední, já bych byl jenom rád. Já byl jenom rád. Uvidíme. Jo. Krásný jinak, ale. Edulino boletino. Ještě, milí houbaři, zkusme tohoto hřiba rozkrojit, jak bude vypadat. Noha je úplně jasná, to můžeme tady co otrhnout. Ten klobouk. No, to tady nechám. Takže ten je jasný, víte to sami. No ale jako, byla to první houbička, no. No, je prolezlej, vidíte to. Možná ty kraje bych mohl vzít, ale já ho tu nechám lesu, no. Ale tak jako můžu si říct, že jsem si našel hřiba smrkovýho. V době, kdy už jsem ho tady ani jako žádný nečekal, já to beru zase jako procházku spíš. No tak uvidíme, co bude dál, jestli ještě třeba nějakýho kozáčka nebo hřiba hnědýho, to je jejich doba, hřibů hnědých. No, kdyby tady nějaký byl, tak abych si asi nezlobil. Tak pojďme dál a uvidíme, co, pokud něco. No, OK. Můžeme jen tak udělat, když už jsme našli muchomůrku červenou, udělat si na ní záběr. Pojďme se na ní podívat, krásně vypadá. No, trošku začíná malinko zase pršet. Tak uvidíme, má se ještě oteplit, tak příští dnech třeba by to ještě mohlo něco vyrazit. Uvidíme. No, hezká amanita, hezká muchomůrka. Vlastně. No, si aspoň zatím můžeme nafotit, nebo natočit tyhle ty muchomůrky červené. Ty trošku jedou, ještě spadnu. Nadějte se na tuto krásku. Jedna. No, tak budu natáčet muchomůrky, jako to není špatný plán. Je to krásná houba. Druhá. A mě, že nějaké houbičky jsou, je co natáčet, no, protože nejsou hřiby. Tak jsem se jako měko hřibaře. Neříkám, že mi to úplně jako nevadí, ale... Ale tam je ještě jedna tamhle takhle. Tamhle. A ještě jedna tadyhle. Si to není křemenáč. To by bylo super. Tě. Víte jí? Tady ještě v zemi klobouček. No tak já projdu tyhle smrčiny a zároveň tyhle břízky, kde jsem na jednom takovém místečku našel pár křemenáčů březových, krásných. Tak se tohleto rozhraní projdeme, rozhraní smrčin a bříz. Tady další červená. Mějte, podívejte se na to. Jsem si dal nůž, nechal jsem ani jde. Tadyhle vidíte jí. Další krásnou červenou. No. A tak jako kdybych jí vzal a vařil to 4-5 hodin, tak třeba si z toho moc nic jaký udělám. Ale nedoporučuju to sobě ani někomu jinému. Dělat jakýkoliv pokrm z muchomůrky červené, ano. To byl for. To co pak je tohleto na tom pařízku? Za krásné houbičky. Pojďme se na ně podívat. Zajímavý. Ani nevím, co to je zač, ale krásný svět hub je i tak brutálně nádherný. Já zkusím na to rozsvítit. A, vidíte? To je moc pěkný, já si to i vyfotím. To je krásný, no tak nádherná houbička to je. Krásná.
Tak a cetáme to. Lecinum nebo amanita, co myslíte? Dejte tip. A je to dáme takhle. Je to oranžový. Lecinum versipel nebo amanita muscaria. Neboli, je to muchomůrka červená nebo křemenáč březový. Ano, vy, kteří jste řekli, že to je muchomůrka červená, máte pravdu. Bohužel. Stejně jak já jsem si to myslel taky. Ale kráska další. Nadívejte na ní. Amanita muscaria. Zasvětlíme trošku, tady to přidáme světýlko. No. A teď, jak to bude bez světýlka takhle, jo. Nádherný muchomůrky červené nosy. Já jsem za ně rád, říkám, je, jak říkám už předtím, jak jsem říkal, je co natáčet. Krásné plodničky, no. Teď je to krásný, krásná dekorace přírody, úplně nádherná, brutál, no tak jo. Máme ji, jdem do ní, ne, nejdem do ní. Dobře, nejdem do ní. Milí houbaři, další otázka do kvízu. Co je tamhleto? V tom borůvčí. Vidíte? Amanita nebo lecinum? Ano, je to opět krásná, výborná muchomůrka červená. Jejte na ní. Tamhle ještě její sestra, taková už starší babička, důchodkyně. Tamhle bych řekl, že je tak jako ještě v pubertě. No ale je nádherná. No a právě projdu tohleto, tenhle pás, tohleto jakoby toho borůvčí a těch bříz, pak se vrátím na silnici a půjdu směrem kousek na to velký parkoviště, kde bývá tak 60 aut. No a tam pak do těch smrčin, jestli tam něco najdu, no. No a bych to vrátil, protože, anebo ještě uvidím, můžu co, jen tak courat v lese, je nádherně. Krásný vzduch, trošku deštíků, ale to vůbec nevadí. Krásně se dejchá, úplně exkluzivní vzdoušek. A potom jdeme. Jo. Takže já ty břízky opouštím, tento pás, bohužel ani křemenáč, ani kozák. Musel bych tady mít bratra, protože bratr to je specialista na křemenáče, já jako ani tak moc ne. Takže já se vracím zpátky na tu silnici a dál do takového porostu, jako jsou smrčiny tyhle ty. Kde by třeba mohly být dříbci hnědý, nebo možná i smrkový. A třeba ještě něco jiného, no. Pokud vůbec teda. No tak já jenom doufám, že tady nenarazím na ty nový invazivní sršně, co už se tady poprvé u nás začaly objevovat někde na Plzeňsku. To první hnízdo snad už bylo zlikvidovaný odborníky, no ale tak doufám, že já nebudu ten, který bude mít to štěstí a nepotká se s nějakým prvním sršněm asijským tady na severu. To jako bych úplně nerad, bych si tady střihnul s ním premiéru. Jo, takže bych se vrátil, bohužel, no, tyhle ty břízky zase tak nic nepřinesly, až na pár hezkých muchomůrek červených. Ale hřibovité houbičky, kde nic tu nic. No je docela možný, že, a už se mi to stalo několika v této sezóně, že jsem přišel do lesa, našel jsem svého prvního hřiba a to bylo všechno. Takzvaně první vyhrání mi z kapsy vyhnalo. No nic, tak nebudem to ještě tadyhle uzavírat. Ještě mám před sebou nějakou tu část lesíku a třeba pár houbiček do polívky. By to mohlo klapnout. Takže mi držte palce. No a když to nebude, no tak jako já už, jak už jsem zmiňoval, tuto sezonu jsem završil, takže to, co najdu, bude jenom milý bonus navíc, protože já už tuto sezonu 23 považuji za skončenou a kdybych to měl hodnotit, no tak ne, úplně úspěšnou. No. Byly tam výjimky v tom srpnu, ty pár zíbů dubových na tom jednom místečku na ve středních Čechách, u přítelkyně, ale jinak teda jako vůbec nic. Nevadí, tak jo. My jsme veskrze pozitivní, někdy teda, takže nebudeme plakat nad rozlitým mlíkem, no. Prostě jednou se daří, jednou ne, tak to zkrátka je, no. Jdeme dál, jo, tak jde silnička, po ní chvíli půjdu, uvidím, to mi taky může napovědět, kolik aut bude na tom parkovišti, pokud tam bude hodně aut, no tak si toho asi moc nenajdu. Kdyby třeba něco bylo. A pokud tam nic nebude, tak všechno, co najdu, bude jenom moje. Všechno, co bude v lese, bude jenom pro mě. No, ale otázka je, jestli v těch lesích vůbec něco je. Ale známý mi posílal fotku s plným košem. Ale on byl asi, jakoby, šel tohletou silnicí až na ten nájec. Tam já jako zase až tak úplně, jako mohu by se tam jít podívat, ale je to bez auta trošku štreka, no, tak nějaký kilometr, dva možná, no. Tam pak se jde ještě i do toho ostrova dát jít.
kde jsem byl na jaře, jak jsem vám dělal to, co tamhle to, to video z wellnessu. A co to je? No, co to je? Vypadá na nějaký něco schnilýho už, no. Ale teda, co mě teda pobavilo, že když nic nebylo nikde, tak v ústí, v oblasti Klíše, tam na jednom plácku minimálně tři neděle rostly kolodějové. To jsem naprosto nechápal. To je městská čtvrť Klíše, ústí. Neskutečný. Ještě když jsem tam byl hrát ping-pong na hale u Jepu, tak ještě jich tam bylo pár takových už nahnilých, ale bylo jich tam ještě pár kolodějů. A mezi nimi už jeden úplně brutálně ztroutnilý pravý hřib. Neskutečný. V lesích nic a v městský čtvrtí houby, no tak. Je to paradox, ale někdy život přináší velký, větší či menší paradoxy, tak to zkrátka je. A co to je obrovský list. A nezbývá nic, než se s těmito paradoxy nějakým to způsobem zžít a brát je tak, jak jsou, jo? No takže my jdem teda dál. Tak to úplně nevidím rád. To je jedno, druhý, třetí. Tři auta. No tak uvidíme, no. Já tam do těch smyčin vlezu, jako houbaři nehoubaři, já to tam chci prošmědit. No, samozřejmě, jak mě trošku zapršelo, tak to hned lidi samozřejmě vyláká do lesu. No, tak samozřejmě je jasný, že nejsem jediný. No to je jedno, trošku mi to jako zkazilo náladu, ale jsem se jako, tak jako dovní, jako bajně, jako jsem si myslel. Doufal jsem, že tady opravdu budu sám, no ale v žádném případě nejsem, tak jo. No, takže jedno auto jsem mohl vyčlenit, ta byla taková dodávka, kde bylo pár mladých lidí a ty si tam dělali piknik, takže to nevypadalo, že by to byli houbaři. A ty zbylý dvě auta, tam u nich nikdo nestál, takže to budou houbaři. Ale jak říkám, to nevadí, no houbaři to není nijak, to není o tom, že by vydrancovali celý les, jo. Takže tou cestičkou, kterou už taky znáte z videí předchozích, se půjdu podívat do těch smrčin, kde, když hřiby jsou, tak kde jinde než tam to najít. No a pak zase půjdu pomočku zpátky, no. Takže tak. Jdeme dál, aspoň třeba ještě ty muchomurky červené, bychom mohli natáčet. Klidně jako proč ne. Dobrý, můžeme podívat na druh ryzce. A tu bude asi ryzec, který se nejí. Tento. A tyto dva, ty už jsou takový. Tenhle jeden už je plastivý a tenhle ten. To bude určitě druh nejedlýho ryzce. Rozhodně žádná syrovinka nebo ryzec mrkový nebo pravý nebo něco takového. No, i když se v ryzcích zas tak nevyznám, ale rozhodně tohleto myslím, že to budou ryzci, který se nejedí. No. Tak jo, tak jdem dál. Těmito modříny, milí to sledovatelé, zde máme první klousky modřínový. Já jako nechám lesu, nebudu je sbírat, ale aspoň já vám tady takhle ukážu. Klouzek sličný, co hezcí, no, já je tady nechám. Pokud by to měly být jenom tyhle ty dva, tak to tady nechám někomu, kdo si je sebere. Fantastičtí houbičky, jaké houbičky. Jo, klouzek to modřínový. Jsou to borci. Tak. O, krásný. Krásně sliský. No to je ono. Jako huba ve třelce. Krásná práce. Tak já se... A další jeleni. No jo, taky to tady dvě. Stejně jako na tom. Stejně jako ve středních Čechách na Dobříši. Já se tady ještě na ty cesty podívám, tak na tyhle ty cestě. Jestli ještě pár těchto sojilů greviláckých najdeme. Neboli sojilus grevilei, to jsem použil vědecký název. No já jsem se jako jeden čas učil. Učil zapamatovávat vědecké názvy jednotlivých hub, převážně teda hřibovitých, ale bohužel 90% z toho, co jsem se jakože naučil, jsem už zase zapomněl. Takže jediný, co mi snad utkvělo v hlavě, název, vědecký název všech čtyřech pravých hřibů. Jo, to vám naservíruju, i kdybyste mě v půl třetí ráno nebo v půl druhý probudili, pokud teda náhodou spím. No. Ale jinak už samozřejmě tam paměť, už to není to, co by bývávalo. Něco málo ještě teda, jo, tenhle ten Suilus grevirei, ten mi taky v hlavě zůstal, neboli klouzek sličný.
A já právě po té cestě vím, že tady taky bývávali, tak pár, zkusím se podívat, jestli tady nebudou, ale ani rád si tady byl. Na této pravé straně bývají i ryby hnědý na těch ostrůvkách, takhle co vidíte, jo. No, ale zatím teda jako, zatím akorát ty dva na té cestě, tam ty, jak jsem nechal bejt, ty chlousty sliční, jinak nič, jinak zhola nič. Takže když něco bude, tak se přihlásím o slovo, ano? Tak jo. Ono ještě navíc spousta názvů, spousta vědeckých názvů se v posledních letech změnilo. Takže třeba, dejme tomu výraz Boletus badius, neboli hřib hnědý už neexistuje. Zrovna tak hřib plavý, Boletus impolitus. Jeho název je Hemilecinum impolitum. A ten hřib Boletus badius, ten už podle toho novýho názvu už nevím, jo? Hřib hnědý, jak se jako řekne. Ale Boletus Hemilecinum, to už je, to jsou trošku rozdílný názvy a spousta jich nevím. Co se týče muchomurek, tak tam znám tři. Podle vědeckého názvu to je Amanita muscaria, to je červená, to možná znáte všichni i podle toho vědeckého názvu, nebo hodně z vás. Amanita citrina, muchomurka citronová a Amanita regalis. To je vlastně muchomurka královská, která je prakticky přímá příbuzná, nebo já myslím, že to je její sestra nebo bratr muchomurky červené. Já myslím, jako, jestli vy, kteří jste jako znalci, jestli houba, zkrátka asi krákoliv houba má pohlaví. Jo, jestli třeba, když najdu hřiba, tak řeknu, jo, tak tohle to je ten hřib, nebo ta hřib. Jestli to bezpohlavní, jestli je tam nějaký gender, anebo jestli zkrátka je to bezpohlavní, prostě rostlina. Já to asi plácám, ale asi neskutečný hovna. Protože jako rostliny, protože jako ne, to by to mají živočichové, mají pohlaví, ne, ale ne rostliny, ty vole. Ježiš, já tady plácám. No, to za to bude hejt úpadnu. No zkrátka. A tak jako u rostlin jako takový to třeba může být bezpohlavní, ale u hub to třeba zase může být jinak. Jo? Třeba jako jo, hřib smrkový, budou dva vedle sebe, teď tady řvu, teď tam mají lidi. No, vyplaším. No, aspoň půjdu dál ode mě. Budou třeba dva hřiby smrkový vedle sebe a u jednoho bych mu mohl říct, že to je prostě kluk a tam to je holka. Jo, že by třeba u toho jednoho hřiba byl takový ocásek, jo, a takový dvě kuličky, že by to byl chlap, jo. No a u jednoho hřiba smrkovýho zase taková jako dírka, neboli prostě jako vstup do pochvy, jako jo. Ne, já už vás nechám bejt, protože, no nic, já to tady zkusím, no, tam je zrovna jeden nějaký týpek vzáru, no, ten mi to vždycky vyzbíral, pokud tam něco bylo, no. Ach jo, tě, už mi tam něco nenechal, ten šmoula jantar, ty jo. Tak jdem dál. No, jsme s tím pánem, co jsem uviděl právě z dálky, jak jsme spolu pokecali trošku. No, měl tam zhruba půlku tašky. Síťovky teda, ne igelitovou. To bych ho hned tady sjel, jako v lese, kdyby měl igelitku. To bych ho na první dobu bych ho hned sjel. No, bych ho zjebal, jo, ale jako měl... Já bych se nikoho nejebal. To každýho věc, co, jestli se mu to zapaří. Ne... Jo, já mám dneska dost. No. Takže jakože jako nic, že něco málo má, ale no žádná, právě to dlouhotrvající sucho se na tom růstu hodně podepsalo, no. A jak říkám, těch pár dní, kdy teda zapršelo, to už na věci nic nemění a to už nezachrání tu situaci, jo, ale tak jako, tady třeba ta muchomůrka, tak ta je hezká, že jo. Ta z těch dešťů vyrostla, no, nevím, proč to není hřib, ale muchomůrka, ale OK, no, já to jako beru, no, já to chápu, já do toho jdu, no. I když tady někdo něco utrh, vidíte, tady něco muselo být. Jo. Tady další takhle. No, proč to není smrkáč, jo? Tak jako proč? No, protože, vole, no, tady, no, já nechci být tady, vole, stáno nikde, no. Tak. To je právě ona, Amanita muscaria. Pak je jí přímá příbuzná, ségra, brácha. A ta má takovou to má žlutý klobouk, jinak je úplně stejná. Tyhle ty bílý puntíky tam má taky na tom klobouku, nebo ty šupiny, nebo jak se to nazývá. A... To je muchomurka královská, neboli Amanita regalis. Ale tu jsem tady jeden čas, tady taky rostly. Ale v jednu sezónu, ale jinak já je moc nevídám. To je, že bych jako vzpomněný vzácnější, než ta klasická muchomurka červená, neboli Amanita muscaria. Jo. No ale jako co nějaký Boletus prčic, tyjo. Jo. Boletus ten jako nic, jako jo. Pozor, co je tohle? No to je větev. Já myslel, že to je... Ale tam je hezká zase muchomurka, vidíte ji. No, tak ty jedou. Amanity muscaria jedou.
Tam už bych možná měl taky čtvrtku tašky. Tak třeba jako, co já nevím, co ten pán v tom košíku měl, třeba nebo v té tašce. Třeba tam měl muchomurky červený, sice nevím, čemu by je vzal, ale třeba je tam měl. No, ale to je právě ono, tady právě ty smrčiny, ty jsou, co to je. To je tady celý nějaký pro... Celý nějaký takový celý vykácený? Teď tohle byl podstatně hustší les. What? Oni kácají tyhle smrčiny. Teď tohle je právě místo, kde rostou hřiby. Když teda rostou. Co to je? Takže jako kůrovec začíná i tady? A že už teda si v takovým poměrně mladým, no mladým. To neznamená, že si smrky jsou malý, že jsou mladý. Ale podívejte. To tady nebylo, ještě když jsem tady byl naposled. What? No tak to je konec. Jestli tady ty smrtiny půjdou do prdele, tak to je konec. Ty kráso. No tak to je pro mě, dáme další muchomurka červená, vidíte jí. A tadyhle tak nějaká houbička. Nevím, co to je to hnědý, ale to není kozák. A tamhle je muskárie. Tak milí sledovatelé, já tady vejrám jak blázen, co to je. What the fuck? Teď tohle bylo místo houbařské. Tady, pokud někde rostly pravý hřiby, tak tady v těchto smrčinách. Co to je? What the hell? No, teď tohle byl ráj těch, který si sem jeli sbírat pravý hříbky. To já tady koukám, jak... No to snad není možný. No tak to bude druhá mezní louka normálně. Tady za chvilku to bude stejný plac jako na mezní louce. Kde, když jsem to viděl poprvé tenkrát v 2018 nebo 2019, tak jsem normálně brečel. No to je ono, to jsou ty smrky, které prostě dostávají od toho kůrovce nejvíc na prdel. No tak pokud to tady zlikvidují, no, tak to je konečná. Tak to už na hřiby budu jezdit opravdu jenom někam, nevím kam. Do Vysokých Tater, nebo já nevím, do Alp. Say what? No, tak to je game over tohle. No. Ty vado. Já se nestačí, když jsem tady byl měsíc, ani ne zpátky, měsíc a půl, a normálně na pohodu. Krásný, hustý, smrkový lesík. A teď tohle? Co to je? No tak asi taky kůrovec, ale no, letos jako ta kůrovcová sezona není. Nebo ono taky bylo, no. Já nevím, já samozřejmě nejsem odborník, to bych já tady dokázal skutečnou platností říct, jestli je letos taky spousta smrků poškozených díky kůrovci, ale tohle je konec. Tohle je prostě konec. Já normálně čumím jak blázen, já ještě projdu ty druhý smrčiny a schválně se podívám, jestli je dopadly úplně stejně jak tenhle plac. No tak dáme nějaký houbičky. Nejsou to Václavky? Co je tohle? Ne, to nejsou Václavky. Ne, to jsou nějaký. No nevím, co je. No ale z toho já jsem teda úplně hotovej. Protože jak říkám, pokud by někde rostly pravý hřiby, tak oni rostou i v těch okolních lesích, ale to je spíš o těch kozácích a křemenáčích, v té vysoké trávě a v břízách. Ale samozřejmě neznamená to, že by tam ten hřib smrkový nevyrost, ale jako what? No tak tohle, to jsem z toho úplně gumídek z tohohle, ale teda. To je jako ty konec srandy teda. To. Já tady trošku jako zavtipkovával, abych trošku to video malinko povznes, když teda nejsou houpy, tak abych tady trošku si zahrál na nějakého komedianta. Ale vzhledem k tomu, to co teď vidím, tady jde veškerá prdel stranou. Protože z toho jsem hotovej. Come on! Já to ještě mrknu tadyhle. Tam jak jsou ty břízky, tam jsem tam taky se dokázal vyrojit nebo objevit křemenáč mezi těmito smrky. Ale březový, jo? Ne smrkový, březový. Smrkovýho toho jsem za životě ještě nenašel, křemenáče smrkovýho. Tam něco je, co to je? To jsou taky nějaký ty rysci, nebo co to je? Vidíte to? Jo, tady dokonce jen vytržený. Tak pro ty, kteří jste teda tohle ještě neviděli a znáte tyhle ty lesy, no tak podívejte na to. Tady se kácí.
tohle bude konec. Pokud to tady bude úplně komplet, no tak to tady z toho bude pláň. No. Říkám, pokud je ta příčina totožná, jako byla vlastně v tom v oblasti Hřensku mezní louka, to znamená kůrovec, tak se s tím nedá nic dělat. Ale pokud je příčina taková, že se tady má stavit hotel, tak někoho na kopu do prdele. Ale jako seriózně. Tak to... tak to je špatenko zní tohle, to je game over, no. A já si pamatuju, byly doby, kdy tady ty hřeby byly. To byla paráda v těchto smrčinách. No, tak to čumím jak vejr, ale opravdu jak vejr. Jo. Tohle je podpásovka, to je jak když dostanu. Já si nějaký pán. Já tady žu, jak blázen. No ne, no tak natáčím, no tak samozřejmě povídám s váma, jakože jo. I když jako sám se sebou, ale tak jako povídám si. Já si myslím, že i ten pán taky asi čumí jak vejr. Stejně jako já, kde ty smrky jsou. A proč ne, no jsou pokácený. Tady ty nízký smrky. Já myslím, že se kácí jako ty veliký smrky, ale tady ty smrčiny. Když se na ten podíváte, oni jsou taky jako dole suchý. Akorát v koruně je pár jehličí, ale jinak. No tak to je konec, no. No nic, no, tak jsem s tím se nájsť dělal, já jdu dál. Zkusím obejít i ty druhý ostrůvky, nebo ty druhý pásma těchto smrčin. A pokud je tam tohleto stejný, tak to je konec. To je konec. Mní houbaři. No nic jsem dál, no. To jako, co s tím neděláte, nic, no. OK, ale to je šok pro mě tohle. No, tak je ten les podstatně prosvětlenější. Takže se to kácí úplně stejně jako tam na tom prvním místě. Takže bohužel my, kteří jsme chodili, tohle je v pohodě, tady jsou modříny a bučiny, mý esmí. A tady kde jsou smrky, tak to bude pryč. Takže já si myslím, že už možná příští rok, nebo maximálně za roky, to tady bude úplně kompletně, to bude pláň. No jasně, pokud je na programu v plánu, jestli tohle to pokácí, tak to je konec. Ty vole. Já nemám k tomu teď najednou co říct, já jsem v němým úžasu, tak tady stojím, mám tady kameru napuštěnou a nevím, co mám říct. No, podívejte, tady už to je vysekaný taky. Tady to je prosvětlený díky tomu, jak to je pryč, no jasně, podívejte, to je pryč. A půjde to pryč, i ten zbytek, to je jasný. Proč by to začali a nedokončili, tak ta kravina. No tak to je průser. No tak to si my, kteří jsme sem léta jezdili na pravý hřiby, bude muset hledat opravdu jiný lokality nebo jiný. Tady je zase ještě ryzec. No tak tohleto video je spíš o tom, abych vás informoval, kteří jezdíte, nebo i kteří nejezdíte, ale zkrátka třeba koukáte, můžete si srovnat ty moje videa, které jsem tady dělával z let minulých. Myslím, že i letos jsem taky tady jedno video dělal. Teď už i nejde ta cesta tadyhle. No to normálně to bylo hluboký smrčinový les. Teď vidíte, jak prostě řídne a půjde dopryč. No, tak to je průser. To dáme další Amanita muscaria. Budem se na ní podívat. Tohle půjde dopryč. No. No, tak musím jezdit jinam, no. Pozor! Milí toho houbaři, tak i v tomto pokáceném lese. Podívejte na něj, já ho tady nechám, já ho nebudu sbírat, to nemá i pro jednoho, ale smrkáč. Podívejte na něj. Tak jeden z posledních hříbků, který kdy tady vyroste, protože podle mě tohle půjde dopryč všechno. Tak to z tohohle si musím vážit, týhle situace. Já chtěl původně teda zabrat tyhle ty amanity. Tady vlastně, tahle malá, vzal si se, no tak, sakra. A pak tyhle ty, tahle amanita, vidíte ji, krásná to muskárie. Ale jsou to nádherný muchomurky, to je jako o tom žádná. Ale jestli mě něco mrzí, tak teda tohle, to je pravda, to místo už tady bylo poměrně hodně profláklý. Stejně tak, jak byl profláklý Malečov. A dopad taky tak. Postupně ty houby tam přestaly růst díky vysoké frekvenci návštěvy a pak ty smrky šly taky do hajzlu díky kůrovci.
Takže osud těchto lesíků je spečetěn zrovna tak jako osud malečovských lesů. A lesů okolo Mezdilouky. Tohle nevím, jestli to je strmělka nějaká. Nebo závojenka, olov, nevím, tady jako v těch lupnoutých houbách. Nejsem znalej. No tak pár houbiček tady sice na tomto plácku jakoby vidím i tady. Tam je další muskárie. Můžu se na ně ještě podívat. Ale to je v tom případě poslední záchvěv, protože já si myslím, že příští rok to tady už bude kompletně kompletně prázdný, čistý. Vidíte? Tady. A tadyhle. Já se ještě jednou probudím na toho hříbka, ještě jednou natočím, ale já se to tady projdu, dokud to tady ještě jakž tak nějaký ten mech, to já se to tady projdu. Teď, když to tady je víc viditelný. Ale to je situace, která je pro mě, teď neumím najít to vhodné slovo. Si způsobem zvláštní, nebo tím, že je tohle už asi jen tak natáčet nebudu nikdy. Tady z této části Tise. Kde je ten malý hříbek? Kde je tamhle? No. No nic, no. S tím se prostě musíme vyrovnat, no. To se nemá nic dělat. Však. Jen si to hezky zůstaň, ať se ti jenom potom najde. No tak jo, tak my jdem dál, ještě ho vyfotíme a tady to zkusíme ještě prolíst. Tady milí, co sledovatelé, můžu udělat krásný srovnávací rozdíl. Takhle to vypadalo, jak jste to znali, doposud. Takhle hustý smrčiny s tou travičkou, mechem. A tahle část, to je to, co se děje a to, co se ještě bude dít i ve zbytku téhle toho, této části lesa. Jo? A bude z toho pláň. Tohle, to si zapamatujte, to už tady nebude. Takhle jsem to znal i na těch místech tady vlevo. A na tom prvním místě taky, kde jsem to natáčel. Takhle to vypadalo. Tak tohle bude pryč. Dávám bolševikový rok, maximálně dva, a tohle bude pryč. Stejně tak jako ostatní pasáže. OK. Tak tohle, co to je? A, klouzek, žeby? Co to je? Sličňák, je to on. Krásný. Oh. No tak jako pár houbiček tu je, ale já to beru prostě jako procházku, já nebudu ty houby sbírat. Krásný. Klouzek styčný, no. No, tak to je, no. OK. Takže tahle pasáž, která se bude patřičně, možná pokud jsou tam tyhle ty břízy, tak to nepůjde, jo, ale samotný smrky půjdou, takže tohle ještě půjde taky pryč. Takže tohle je, jak to znáte. Takhle to vypadalo. Takhle to vypadá teď a bude vypadat podstatně ještě hůř. No nebude to zkrátka nic. OK. Tak tady v takovém, dá se říct, půlkruhu, což oni dokážou růst. Mochomůrky červené. A mezi nimi tady v prostředku hřib patrně hnědý. První náš hřib hnědý. On bude asi jetej, ale... No, možná by byl i zdravý, ale já ho tu nechám. Hezký hnědáček. No, hnědáčku, užívej si to tady, protože myslím, že tvoji kamarádi už tu nikdy nevyrostou. Škoda. Ještě další krásné muchomurky červené. A mezi nima jeden asi hříbek hnědý. Ale tady jsou v podstatě tři. Tady jedna. Máme další. Pak jsou tady ještě muskárie. Máme další, slyším nějaký pískot lidí. No, myslím, že ty taky nechápou, co se tady děje. Tady. A tadyhle.
Jo, takže super. Pár hezkých muchomorek červených. Super, super na to natáčení, to jsem rád. Hezký. No, tak ještě zbytek těch smrčin projdeme a to bude všechno otuť. Zkusím, uvidím, jestli ten, zkusím teda na ten rájec. Moc se mi tam jakože nechci, ale pro vás zkusím, uvidím. Takže já tyhle ty malý smrčiny budu pomalu opouštět. Tady už vlastně je konec tohoto nízko smrčinového lesa. Zde už máme mix a i klasický smrky, ty zatím stojí. Jo, tenhle ten, tahle ta velká smrková část zatím teda vidíme, že to zůstalo tak, jak je, nezachováno. Teda zachováno takhle, nedotčeno. Uvidíme, co bude dál, ale podle mě v tom mixu, jak to je, tak to nechaj. Ale kde budou pouze smrky, tak to půjde dopryč. No. Takže tohle to všechno začalo se a to půjde pryč i. Tak aspoň, že než to tady bude úplně pasé nebo úplně položený, tak aspoň pár hezkých muchumorek červených se vám tady mohl zabrat. No a pomalučku půjdu teda z této pasáže pryč, no uvidíme, co ještě uděláme, pokud ještě něco. OK. Ale co pak to na konci této, těchto téměř pokácelých smrčin. Vedle této muchumurky červené, co pak, ale ten vypadá hezky. Já ho eventuálně vemu a někomu bych ho dal, to je škoda ho tady takhle nechat. Jasně, že by se ho někdo vzal, ale já si ho chci vzít a aspoň se s tím pokochat. No to je krásný smrkový zip. Jakou má nohu? Tvrdou. Tak pojďme do něj. Ježiš, ten je nádherný. Wow. No to je fešák. To je fešáčisko. Yeah. Tak to se rád pokochám s tímto hřibem. No to je nádhera. Hřib smrkový, Boletino edulino, tak to je nádherný. No já tady ten zbytek ještě takhle projdu podél a vrátím se k té cestě a na tu hlavní cestu, která vede jakoby buď na rájec nebo zpátky na Tisou a tam se rozhodnu kam půjdu. Jestli ještě na ten rájec a nebudu zpátky, jo. Jo. Tohle boží. No tak to mi trošku tu dušičku. Ježiš, ten je nádherný. Tvrdý, krásný hřib. Yes. Wow. No tak tohle je ale super. Tohle je ale super. Já se ještě vyfotím z téhle strany a hned se zase přihlásím. Tak jsem zpátky. No tak když už jsem prakticky na odchodu z tohoto lesíku, tak tady tyhle ty dva krásný hřiby smrt... No ten je boží. Ten je boží. Tvrdej, nádherný smrkáč. What the fuck? What? Ten je boží. Tak na ústupu tohoto lesa ještě poslední záchvěv. To je nostalgie, to je svým způsobem nostalgie, svým způsobem trošku melancholie. To je boží. To je boží hřib tohle. No tak ten je nádherný. No tak tohle je, když si ho takhle dám tady k tomu, to je prostě nádhera. Wow. Já ho tam na poslední chvíli spatřil. Když jsem šel tam na tu cestu, tak vidím, co je to tam za půl klobouku vede toho smrčku, tohle, který půjde taky dopryč. Tento brutální hříbek smrkový. To je nádhera. Já někomu dám, kdo bude mít tu kliku a potkám ho, dám jim ho komukoli. Toho potkám. Brutus edulis. Fuje. Tohle je nádherný. To je krása. Ještě hříbek hnědý by to měl být. Já ho tady nechám. Tady jsem teda prošel pásmem, která byla tak, jak se vám ukazovala, ta, trošku ta zalesněná, ta neprostupná, jak jste znali, kde to bylo i tady. A tady opět tahle ta pasáž, která už je opět taky projetá. Takže já to vemu takhle ještě nahoru. A pak teda zpátky a půjdu na tu cestu.
Tohle to taky prolezu, když jsem prolez i tamto, tak to prolezu i tohle, tu pasáž, no, to bude hod pryč, no. No, tady na tomto místě na posteli rostly ty pošvatky, jak jsme tady natáčeli, vzpomínáte? Milí to sledovatelé, no a teď už tady, no, z větve, z těch pokácených stromů, no. Tak jsem zvedal, kolik toho ještě půjde dopryč. Jestli opravdu postupně všechno, nebo jestli už to tady teda nechají, ten zbytek, nebo jestli veškerý tyhle ty smrtiny budou dopryč. Což jsem o tom spíš přesvědčený, když to takhle načali. Uvidíme. No tak jo, tak já ještě prošel tyhle ty smrčiny, bylo tam ještě pár hezkých muchomorů červených, tak já už jsem tam nějaké zabíral, takže nemusím to natáčet ještě jednou. No a já se teda budu konečně, já teda už s konečnou platností budu pomalu vycházet z lesa a pak se ještě rozhodnu, jestli teda rájec nebo už zpátky, jo. Takže ještě záběr na tuto hezkou, stále samozřejmě krásnou krajinu, krásný les. A otázka je, jestli na této straně, dejme tomu příštím roce, tady ty smrky ještě budou stát nebo ne. Toť otázka do pranice. No tak dobře. Teda ještě podívejte na ně, na ty muchomurky, no tak oni nakonec jedou, ty červený. Já už jsem myslel, že ani ty nebudou růst letos. Krásná práce. I na tohle se hezky dívá, jo, jsou to houby a člověk na tohleto strašně rád kouká. Nádhera. Tak no, tadyhle ještě na cestě tito sličňáčci, klousci. Jak jsou mokrý, jak jsou nádherně lesklý. To je nádhera. Krásný kroutek sličný. Hezká rodinka. A ještě pohled na tuhle hezkou přírodu. Pořád je krásná, neříkám nic, ale... Kolik se tady to ještě pokácí? Toť. No, vidíme. Ještě můžeme podívat na tohle. To nevím, co jsou to za houbičky, ale jsou krásný. Nádherný. Jo, u tohle toho pařízku, nebo na něm respektive. To je krása. Tak, milí houbaři, já teda nakonec nechám rájec rájcem a vydám se na zastávku. Bohužel jsem ještě nepotkal nikoho, komu bych tyto dva krásné ryby věnoval. Tak já nevím, jestli teda vezmu domů. Uvidíme, dáme do té tašky, když tak teda. A uvidělo, co by se s nima, to se s nima provede. A pozor! Tak těmto hřibům připadne tento kozák. Takhle už na silnici, ty prostě teď dělám rozlučkovou pasáž, tak tento, sice to u silnice, za tolik aut nejezdí, aby byl nasátej olovem, já ho beru. Kozák. Wow. Ha. No ty vole. Tak já dám do tašky asi. Já dám do tašky ty houbičky. Já dám do tašky a nakrájím je, dáme když tak do mrazáku. Když pokud teda budou zdraví. No. No ty vado. Lesinum scabrum. Kozák březový. By měl to býti. No tak to je krásná práce. No tak, milí to sledovatelé, já právě když už... Tady zabírám poslední pasáž tohoto videa, tak se s váma rozloučím, protože už jdu teda na zastávku nahoru. A tady to... Tam je nějaká houbička. No a jakoby do Tisí, do města a do Ústí. Takže... Co říct, no, houbičky nějaký tam teda byly, neříkám, že by to bylo úplně prázdný jako dobříž, ale to, co bude s tím lesem, to se nechám překvapit, kolik toho bude vykácený. Myslím si, že ty smrky, které budou v kombinaci s jinými listnáči nebo i s jinými stromy, tak ty se nevykácejí, nebo ty neprůjdou dolů, smíšený les, ale ty smrčiny malý, no, obávám se, že příští rok už tam možná ani nebudou. Nechme se překvapit, uvidíme, co bude, nevím, jak to bude ještě z houbařských videí letos. Možná to fakt bylo jedno z poslední, nevím, těžko říct. Ono pršelo, teď se má trošku oteplit, ono to ve finále ještě může růst na konci října, v listopadu. Nikdy neříkej nikdy, ale já nevím, jestli ještě na to budu mít i čas.
uvidíme podle situace, no a doufám, že se vám tohle líbilo, nějaký materiál mám, ten rájec teda nechám bejt a vracím se. Mějte se pěkně a zas někdy. Ahoj. Ještě jako bonus z bonusu. Bonus z bonusu, milí to sledovatelé. Kozák březový a kozák březový. Tak jo, už. Nechám to na tomu. Dýtaštičky. Takže ještě tyhle ty dva budu linky, jo, kozáky. Tadyhle ještě něco je, ale tyhle ještě dva. To je fantastický. Proč to? Jo, dobrý. Se nahrává nějakýmhle úplně. No tak ještě přidáváme houbičky. No a tady ještě úplně nakonec, když jsem se zmiňoval během videa o těch muchomurkách, tak tady máme amanitu citrínu. Muchomurka citronová. To je tato houba. Kdo z vás nezná, jsou tyto. Tato muchomurka citronová. Není jedovatá, nemá ten kalich smrti. To je ona. Okay.